Nazdar na lidi, jsou tady další komiksový bubliny, já jsem Lenny. Dneska se podíváme na třetí díl komiksových dobrodružství Larry Croftové. Je tady třetí díl archivů série Tomb Raider, opět Comics Centra, opět v tomhletom megaformátu, stejným jako kolosální knížky. A najdeme tady přes 400 stránek dobrodružné akce téhleté slavné archeoložky. Že jsou to komiksy, které vydávalo vydavatelství Top Cow. A za ty dvě předchozí knížky už si podle mě tak nějak jako ujasnilo, jakou cestou chce s tou Larou jít. Jo? Pokud jste četli tu dvojku, tak víte, že oni tam tak jako trošku experimentovali. Ze začátku to bylo tak jako místy filozofický, pak to spadlo zase do takové té Bčkové akce. A úplně to nedrželo pohromadě. Výhoda tady téhleté knížky je v tom, že až na jeden poslední sešit to všechno píše jeden scénárista James Bonney. A James Bond nasadil vlastně jednu šablonku, které se drží všechny ty sešity. To znamená, vezmeme Laru Croftovou, dáme jí nějakýho jako mužskýho sidekicka, který pomáhá, občas to s ním nedopadne úplně nejlíp. Dáme tam nějaký jako mýtický artefakt a dáme tam záporáka. A vždycky to jsou jako krátký příběhy, které mají většinou dva, výjimečně tři sešity, takže nezdržujeme se kecáním, rovnou skáčeme do akce, jsou tam přestřelky, Lara se tam tak jako houpe, všelijak vnadí, vystrkuje na čtenáře pozadí a snaží se právě najít ten artefakt a všechny zachránit. Může to znít takhle jako hrozně plitce a já musím toho Bonnyho pochválit, že i když vlastně furt točí dokola to samý, tak jako v každém tom příběhu na to jde úplně jinak a ten artefakt je vždycky něco úplně jiného a vždycky jako mění i prostředí, že začíná to příběhem z divokého západu, kde Lara hledá ztracený zlatý důl a jsou tam zase nějací jakoby jeho mýtičtí strážci a jdou po ní hodně jako záporáci, s kterýma se kydlí. Pak se přesuneme do Anglie, do Stonehenge, kde máme jakoby posedlýho kultistu, který tam začíná zabíjet lidi a chystá se zmocnit nějaké prastaré síly. Potom se zase přesouváme do Irska, do strašidelného hradu, kde Lara pátrá pomocným artefaktů a z dmy tady toho hradu prostě prochází démoni a i když je to vlastně furt to stejný, tak je to furt podaný jakoby jinak a nespadá to dál do nějakého stereotypu a ty čtenáře to nenudí. Duchem se to blíží nejvíc k té první knižce, k takovým těm příběhům a la legenda o Medúzině masce. Byť je tady teda absolutně nulový důraz na charaktery, Lara je šíleně plochá, jako nemyslím šíleně plochá tady, ale myslím šíleně plochá po stránce charakteru. Jako jí tam kolikrát umře ten parťák, s ní to ani nehne, vždycky akorát chce dělat to dobro a to je všechno, co jí stačí. Takže tohle je taková jako jedna, nebo tohle je věc, která mě na tom komiksu trošku vadila, právě protože ten James Bonney tam třeba drží skoro celou knížku jednoho záporáka, který jde po krku a odkazuje na ty události z těch minulých sešitů, ale z tu Laru to vlastně nikam neposune, ona je na začátku té knížky vlastně úplně stejná jako na konci a je vlastně úplně stejná jako v tom prvním díle, jo? To tak jako s těma licencovanýma postavama moc jinak nešlo, no? Takže to je taková jako výtka, ale jinak se to posunulo do té dobrodružné akce, která hrozně moc pomáhá tady ten veliký mega formát, jo? Platí to, co jsem říkal jako u prvních archivů, že ty příběhy jsou místy fakt jako hrozně blbý. Jsou to fakt jako příběhy, u kterých vypnete, u kterých koukáte na to, že tam Lara po někom střílí. A kdybych je dostal v paperbacku, tak mě asi jako moc bavit nebudou, nebo rozhodně z nich nebudu mít tak dobrý zážitek jako tady z tohohle. Protože když si to otevřete a koukáte na ty celostránkové panely, tak je to nádhera. Ten zážitek ze čtení je podle mě úplně jiný. Scénárista teda tady byl sice jenom jeden, dobře, jako ten poslední příběh, který dělal Dan Slott, ale vyměnilo se nám tady několik kreslířů, kteří jsou taky jako zvláštní, jak s tou Larou pracují. Celkově už mi přišlo, že jako Topka uví, že tohleto cílí na ty fanboje Larry Croftový, takže jim jde hodně na ruku, dělají jim takový fanservice, takže tak jako kde to jde, tam svlíkají Laru do plavek a vystrkují prsa, vystrkují zadek a tak jako pomrkávají na ty čtenáře, že jako je to sice dobrodružství, ale my vlastně víme, co chcete. A každý ten kreslíř k tomu vlastně přistupuje po svým. Jo? Hnedka v těch prvních sešitech, kde Lara je v té poušti a pátrá po tom zlatým dole, tak ty kreslí Tony Daniel, toho můžeme znát z Batmana z Nové 52 z Detective Comicsu, kdy dělá ty příšerný zastrašovací taktiky. Tak tady jako ještě jde vidět, že s tou kresbou jako začíná, že s ní bojuje, místě tam má takový anatomický prasárničky, ale jako ten jde hodně právě na ruku těm fanouškům, že tam Lara špulí prsa a jako její protivnící v
poušti je Lady Jasmína, která vypadá jako Domina ze Sadomaso salonu a chodí po poušti v podpatcích. A to je tak hrozně špatný, až je to jako místy k smíchu. Pak naštěstí teda Tony Daniel mizí a přichází mnohem komornější Wilson Tortosa, který se snaží jako budovat tam nějakou atmosféru, rozhodně nedává tak jako navenek ty lařiny v nady. Většinou, když jsou v nějakých těch jeskyních, tak se tam snaží zajímavě pracovat s panelama, snaží se prostě zrychlit tempo, když pak třeba na konci tam máme třísešitový crossover s jinou tupkou sérií s Magdalénou, kdy se tam do hry zase přichází artefakty, tak ty kreslil Erik Basalda. A tady jde vidět návrat k takovému zase tomu jádru té Lary, kterou kreslil té první knížce, ten Andy Park, kde tady jsou fakt jako veliký celostránkový panely. Lara tam jako bojuje s jinou ženštinou a to je zase tak jako blíž k tomu fanservisu. Já si myslím, že jako budete spokojení. Pokud si tohleto kupujete kvůli Lary Croftový, tak jako budete spokojení a ten Comic Centrum dobí, Comic Centrum nám jako jde tím velkým formátem na roku. Takže stejně jako u předchozích dílů, nečekejte tady fakt jako vůbec žádný scénaristický zázraky. Je to Bčková akční zábava, kdy Lara jde po pokladu. Je fajn, že se tady neustále mění prostředí, mění se tady vlastně ty artefakty, takže to je každý ten příběh. Je o tom stejným, ale zároveň je o něčem úplně jiným, nebo je to pojatý úplně jinak, což se mi líbilo. Mohli by trošku víc zapracovat na charakterech, vzhledem k tomu, že to všechno psal jeden scénarista, a v kresbě si každý jako najde, co od toho hledá. Jo, ať už to je, jsou bujné vnady, Lary, nebo nějaká jako atmosféra, nebo prostě hezky nakreslený lokace, ale asi si to nekupujete kvůli lokací. Takže to by bylo všechno k třetím archivům Tomb Raidera. Dejte vědět, jak se vám to třeba líbilo, pokud jste už Laru četli, který z těch příběhů vám sedl nejvíc, který třeba scénarista ze všech těch tří knížek vám sedl nejvíc. Já se budu těšit zase příště a komiksu zdar.